houby. Jelikož jste se asi právě neprobudili zrovna z komatu, tak už víte, že nám něco přes týden běží v kinech film Avengers Infinity War. Já vím, už jsem na to vydal docela dost videí, ale jelikož když jsem přišel z kina, tak jste mě bombardovali docela dost otázkama ještě. Co tohle, co tamhle to, co tamhle to. Tak jsem si říkal, hele, proč to jak neschrnout a neudělat prostě video, který jsem si nazval 7 nejčastějších otázek po shlednutí Avengers Infinity War. Takže tady je první z nich. Co se stalo s Valkyrou, Korgem a Míkem? Jak už asi víte, tak ve filmu se neobjevili a nebyla ani žádná zmínka o Valkyře, Korgovi nebo Míkovi z Thor Ragnarok. Což je docela divný, protože jsem si říkal, já měl za to, že aspoň ta Valkyra by mohla být hlavní postava, a když už ne, ta by se aspoň na začátku mohla objevit v té lodi, kterou napadne Thanos. Ale ne. Film začal trošku useknutě už rovnou zničením té asgardské lodi, tak jsem si říkal, takže Valkyra je mrtvá. Hodně lidí mi tady furt v komentářích psalo, jo, Valkyra je určitě mrtvá, viděl jsem ji tam na zemi na 100%. Takže ne, není mrtvá. Fakt jsem ten film viděl 3x a mrtvá není. Vím, že tam je hodně mrtvol, hodně holek, co jí jsou podobný, ale není to ono. Překvapivě teda sám režisér Joe Russo potvrdil, že Valkyra přežila a utekala s ostatním půlku Asgardianů v těch unikových modulech. Což by teda nějak trochu uzavíralo ty otázky, kam se poděla, ale už jsem si říkal, jako, proč aspoň nebyla to nějaká zmínka? Třeba možná najdeme nějaký odpovědi v bonusech na Blu-ray, nevím. Ale zase neřekl, jestli přišel Meek a Korg. Na druhou stranu zase, když se někdo vyptával Kevina Feigeho, ředitele, tak ten zase nepotvrdil, jestli přišel Valkyra, což kterou zase jíme od Joe Russa, ale potvrdil, že Marvel má plány pro Korga a Meeka pro budoucí filmy nebo nějaký projekty. Sám řekl, že by je určitě nejradši viděl v nějakém novém one-shotu. Což je super, protože úplně si můžu představit, jak jsou na nějaký planetě a tam prostě jenom rozdávají otáčky. Revoluce! The revolution has begun. Čím se nám teda uzavírá první otázka? Jdeme na druhou. Kde byl Hawkeye a Ant-Man? Jako překvapivě, kdybyste dávali pozor, tak ve filmu se na to hned odpovědělo, když se Bruce teda shledá s kapitánem, Visionem, Natashou, Falconem a tak dál a tak dál, tak když se tam domlouvají, tak prozradí Natasha, že Ant-Man, neboli Scott a Hawkeye, Clint, se dohodli s vládou, že budou mít nějaký domácí vězení, aby se vyhli prostě vězení normálnímu, kvůli tomu, aby mohli být s svými rodinama. Takže určitě si teda myslím, že Ant-Man i Hawkeye se na 100% ve Avengers 4 se objeví. Tady prostě na ně nebylo místo a někdo si říká, je, tak já si myslel, že tam bude mít Hawkeye nějakou tajnou misi. Upřímně, už tak těch postav tam bylo ve filmu až tak moc, takže si nemůžu představit, že by ještě do filmu zakomponovali třeba nějaký 20-minutový díl, jak tam někde Hawkeye pobíhá solo. Bylo by to možná zajímavý, ale potom by ten film musel mít fakt 3,5 hodiny, aby to mohlo být hezky všechno roztáhlý a ne prostě všechno rozsekaný a uspěchaný. To je odpověď na druhou otázku, jdeme na třetí. Proč se nemohl Bruce Banner změnit Falka? Tady to ve filmu přímo nebylo řečený, protože tam jenom říkal Banner, že prostě má nějaký problémy, aby vyvolal Halka. Ale vím, že v nějakém rozhovoru s režisérem asi tak měsíc, možná dva zpátky, říkali, že Halk dostane naprvo od Thanose a proto se bude bát vylézt. Což jako asi by mohlo být teoreticky ta odpověď, ale třeba se možná dočkáme nějaký lepší Avengers 4, ale prostě pro teďka nic lepšího nemáme. Halk se prostě bojí Thanose. Já vím, je to divný, když se nebál absolutně nikoho, ani třeba Sutura z Thor Ragnarok, tak proč se bojí zrovna nějakého fialového debila, který ho jednou přepral. Ale prostě, jo, budeme to respektovat, Halk má prostě tu mentalitu dítěte a když prostě byl zmlácený, tak asi má prostě nějaký problém vylézt. Asi tak bych to nějak musel řešit, no. Nic lepšího prostě jako odpověď nemám. Jdeme na další otázku. Co znamenal ten konec s Thanosem a malou Gamorou? Upřímně, ani na tohle já nedokážu odpovědět, ale pokud bych si měl tipnout, myslím si, že Thanos se dostal do Soulstoneu, což je vlastně kámen duší, ale jakoby nějaká realita přímo v něm. Nevím, jestli tam jsou prostě uspořádaný nějaký ty lidi, což si nemyslím, že to je blbost, protože Thanos by stejně vždycky radši všechny chtěl zabít, než aby někam uskladňoval ty lidi, jo. Ale prostě to, jak jsme tam viděli, prostě tu střechu, malou Gamoru a všechno taky oranžový, prostě myslím si, že to byla realita Soulstoneu. Neumím to popsat, protože komiksy jsem k tomu nečetl, ale vím, že v tajném Soulstoneu byl někdy i Adam Warlock, který se z toho dostal, takže sice je nějaká pravděpodobnost, že by třeba Gamora mohla přijít, ale to fakt nechci. Jo?
to je asi tak té otázce, jdeme na další. Co znamenala ta potitulkovaná scéna? Teď se asi říkáte, ty vole, co na to chceš vysvětlit, teď to přece musel pochopit každý. Ale představte si, fakt nepochopil. Já když jsem byl na druhém shlédnutí v kině, tak hned tak ty titulky skončily. Tak někdo se ptal, co to ty vole bylo? Pak jsem si říkal, wow, tady fakt někdo neznali, ale tady to je třeba spíš pro lidi, kteří fakt nečetou komiks, jako třeba moje přítelkyně. Ty jsem taky musel vysvětlovat, ale prostě tam jde o to, že další, no ne přímo další, ale přes příští film Marvelovský by se měl věnovat Captain Marvel v 90. letech, Carol Danvers prostě, kdy získala ty skrý schopnosti, bude mít nějakou super sílu a prostě Nick Fury vyšel nějaký signál, aby se vrátila na zem, protože země je úplně v prdeli. Takhle bych to jen shrnul. Jestli byste asi chtěli nějak víc jako rozvést, kdo je Captain Marvel, tak určitě doporučím asi to novo video. Další otázka? Jsou zabité postavy z filmu opravdu mrtvé? No, upřímně si říkám, byl bych rád, ale ne. Rozhodně počítám s tím, že Loki definitivně je mrtvej, tady mi nemusíte počítat. Ale já si myslím, jako, že Loki mohlo přijít, to mohlo nějak vyfejkovat. Ne! Loki už chcípal asi třikrát. Proč by měli znova oživovat? Kdyby měli znova oživovat, tak ho mohli jenom hodit někam do koumatu nebo ho někam vyhodit do kosmu a stejně by se zase vrátil. Tady nám Italo sám říká, tentokrát už žádný oživování. To bylo přímo na divák, aby říkal, jo, lidi už s tím nepočítejte. Je fakt mrtvej. Uzavřeno. To stejný Hamdal. A možná by se možná jako dalo nějak polemizovat nad tím, jestli to přežil třeba Vision, jako samozřejmě, že nepřežil, ale někdo by tady taky říkal, no tak třeba Shuri si udělal nějaký záznam, nějakou zálohu a třeba můžu oživit, ale byl by to pořád Vision, protože by ho neoživili, jenom by měli prostě nějakou zálohu, byl by nějaký nový robot, který by měl třeba jenom Visionovo hlas, ale ne jeho vzpomínky. Neznal by vůbec nic o Scarlet Witch, nebyla by tam vůbec žádná ta láska, emoce a prostě byl by to nový stroj, takže by to nebylo vyloženě zpět jako Vision, jo? Takže to ani nedějte, ať radši zůstane Vision mrtvej. A samozřejmě poslední, kdo si myslím, že asi pravděpodobně se nějakým způsobem vrátí, bude Gamora, i když bych to nechtěl. Ne kvůli tomu, že by tu postavu neměl rád, ale prostě nechci, aby furt Marvel zabíjel falešně ty lidi, když se stejně zase potom budou vracet. Jediný, kdo zatím oficiálně zůstal ze superhrdinu mrtvej, je Quicksilver. Ano, někdo mi teď říká, ale Frida je mrtvá, Odin je mrtvej, ten je taky mrtvej a ten je taky mrtvej, ano. Ale prostě z těch hlavních postav je opravdu jediný mrtvej zatím Quicksilver. To je jediný, co zatím zůstalo. A jo, můžete si někdo říkat, jo, takže Gamora se může vrátit z toho Soulstoneu, protože by měla být třetí strážce galaxie. Teoreticky je to možný, ale zase říkám, ne, radši bych chtěl, aby byla mrtvá. Vlastně úplně by to sebralo jakýkoliv napětí, kdybyste koukali potom na ten film znova z Infinity War, jak tam prostě Thanos hodil Gamoru z toho útesu, aby získal svou stone. Prostě celá ta scéna by byla bohovně. Takže asi tak. A to druhá část teda, ty postavy, které se jakoby rozplynuly po tom lusknutí, tak to myslím, že se vrátí, protože Spider-Man se vrátí na 100%. A ne, nemyslím si, že by se to mělo odehrávat ještě před Infinity War. Black Panther. Milionový film, teda miliardový film, ten se taky samozřejmě musí vrátit. A máte tam ještě moc důležitý postav. Třeba by možná mohli nechat mrtvýho Buckyho, když on třeba rád, nebo Falcona, ale třeba zrovna Scarlet Witch, nebo polovina těch Wakandianů. To asi ne. Myslím, jo, hlavně ještě Groot, jo, abych na něj nezapomněl. Plus vlastně ještě většina strážců galaxie. Takže jo, určitě na 100% budou nějak přivedení zpátky. Ale s cestováním časem, nebo někdo vezme Thanosovi Infinity Gauntlet, kdo ví? A poslední otázka, na kterou se většina lidí teda ptá, proč teda Nick Fury, když měl teda ten pager, nezavolal Captain Marvel už třeba během prvních Avengers, kdy byla ta invaze na New York? A moje odpověď, já nevím, netuším. Rovnou vám řeknu takhle. Z produčního hlediska, protože v té době vůbec žádná Captain Marvel se neplánovala. Byly to jenom Avengers. Z příběhového hlediska si myslím, že to samozřejmě určitě bude nějak zodpovězený v solovém filmu, který vyjde v březnu 2019. Ale co si já můžu typovat, jako proč se tam neobjevila? Třeba si někdo nemyslel, že by to bylo něco vážného, třeba si myslel, že to Avengers nějak zarazí sami. A nebo třeba zrovna byla tou dobou Captain Marvel nějak zraněná, nebo v nějaký stázi, hyperspánku, nebo třeba na ní byla jenom nasraná a řekla mu, fakt mi nevolej, dokud to nebude fakt úplně důležitý! Nebo něco takového. A to si myslím, že by bylo teda všechno k těm otázkám, takže
Tím bych teda to video ukončil, vy mi teda napište, jestli se vám líbí tady ty odpovědi na tyto otázky, nebo jestli se vám obecně líbí tady ty otázky vůbec, které lidi nejčastěji pokládají. A kdyby to bylo z mě teda všechno, tak se mějte. Čus. Jestli se vám video líbilo, můžete dát like, nezapomeňte dát odběr, anebo se můžete podívat na další videa tady.